Takže vážení přátelé, milí diváci a milí posluchači, ukazuji vám nyní pokoj, který se velice, velice dobře hodí pro manažery, pro podnikatele, pro biznis a také pro ty, kteří tady potřebují bydlet pracovně a ubytovat se. Je to vynikající, protože vy tady máte svoji vlastní kuchyni a na tu se teď půjdeme podívat. A tento hotel se nachází velice blízko přístavu. Ten ostrůvek je zajímavý v tom, že místní Singapurčané na něj často jezdí na víkendy. Oni tam prostě si užívají trošičku, tak řekli bychom třeba lidé z Prahy, kam jezdíme na víkendy, kam jezdíte na víkendy, no tak třeba do nějakého toho Špindu na lyže. Tak místní Singapurčané, bohatší a střední a upper třída, vyšší, tak prostě si jezdí na ten ostrov, protože tam je řada možností vodního sportu a já už se na to velice těším. Jinak, tento hotel je také vzdálený asi jednu zastávku, myslím, metrem od letiště a jinak taxíkem nějakých 10 minut, což také stojí za pozornost. A pokud potřebujete například nějaký to spojení letecký nebo prostě být k dispozici tomu směru, tak také je to výborná volba ubytování.